Vítejte na šachovnici Metropole, magazínu o práci pražských strážníků. Sledovat nás můžete také na sociálních sítích Facebook, Twitter a Instagram. Pravidelně vám přinášíme reportáže, ve kterých vidíte skutečnou realitu každodenní služby v ulicích Prahy. V minulém díle jste viděli noční hlídku na Praze 4. Dnes vám ukážeme denní službu na Praze 5. Dneska sloužíme na Praze 5 denní hlídka jako EBEN 70. Praha 5 je celkem veliká. Není to jenom Smíchov, ale jsou to i periferie, Radotín, Zbraslav, Velká a Malá Chuchle a samozřejmě i Barrandov jako sídliště celé. Na 5 se vyskytují samozřejmě problémy s SNO, sociálně nepřizpůsobé osoby. V centru samozřejmě problémy s parkováním, znečišťování veřejného prostranství. Pak tady máme spoustu odchytů psů a jiných zvířat. A uvidíme, co nám teda dnešek přinese. Dáte se doprava nahoru, zase doprava. Souběžně pojedete tady, až uvidíte po levé straně kostel. Při průjezdu ulici Grafická jsme si povšimli špatně stojícího vozidla. Jehož řidič se dopustil současně 3 přestupků. Řidič s přestupky souhlasil a na místě byl ochoten zaplatit blokovou pokutu. Věc byla na místě vyřešena. Jelikož na Praze 5 panovaly tuhé mrazy, tak jdeme zkontrolovat místní SNO, zdali přežili v pořádku celý týden. Kontrola, je někdo doma? Není. Není, nikdo není doma. Přesně byl doma od té doby. Městská policie, je někdo doma? Haló? Jste doma? Je vás tam víc? Jak se jmenujete? EBEN 70, můžu osobu do pátrání? Provedli jsme kontrolu lokality na Popelce. V místním lesíku se nacházejí 3 stany. V jednom stanu se nacházela osoba. Osoba se ničeho nedopouštěla, mrazy přežila v pořádku. Osobu jsme zkontrolovali a prolustrovali v databázi osob hledaných a databázi neprocházela. A my jedeme do další lokality se podívat. EBEN 70, provedená kontrola na Knížecí bez závad. Přijali jsme oznámení, že v ulici Klicperova stojí vozidlo na chodníku. Při příchodu na místo jsme zjistili, že se oznámení zakládá na pravdě. Vozidlo stojící na chodníku jsme vyřešili parkovacím lístkem, jelikož nesplňovalo podmínky odtahu, nebyl přivolán odtahový vůz. Dále jsme zjistili, že se v té samé ulici nachází vozidlo v zákazu zastavení. K němu se dostal řidič, který byl vyřešen blokovou pokutou na místě zaplacenou. A my se jdeme provést kontrolu náplavky. Na příjmu? No, 156. Za opravnou a tam je jeden jediný chodník. Dostali jsme oznámení, že v ulici Za opravnou na chodníku se nachází použité někší stříkačky. Celou věc jdeme prověřit.
Ben 70, takže za opravnou našli jsme místo, čtyřikrát injekční stříkačka, kterou jsme zlikvidovali do speciálního boxu, včetně jehly. Jdem. 70 konec. A když nazbíráme těch injekčních stříkaček víc a boxy všechny naplníme, tak je odvezeme na speciální sběrné místo, kde od nás ty injekční stříkačky odeberou. A Ben a Ben 70 na místě. Jo, ona říkala, že ten druhý byt přesku krátko, že je nějak otevřený a ti psi jsou na chodbě a už je to delší dobu. A nikde není majitel, no. Volala občanka, že na chodbě jsou dva psi a ona nemůže víc bytů, protože se jich bojí. Tak jdeme prověřit celou situaci, jak to vypadá. A Ben a Ben 70 na místě. Byli na chodbě nějaký dva psi z druhého bytu a ona se bojí vyjít ven a z těch psů bojí. Jo, ona říkala, že ten druhý byt přes tu krátku, že je nějak otevřený a ti psi jsou na chodbě a už je to delší dobu. A nikde není majitel, jo. Rozumím. Běž dovnitř. No, dovnitř. No co? Kuci, dovnitř. Doma buď. Dovnitř. Tak. Víte, kdo tady bydlí? No vůbec. Je nikdo doma? Na chodbě se nacházeli dva psy. Štěkali naštěstí. Za nimi otevřený byt. V bytě se nacházel ještě jeden pes, takže tři velcí psy. Díky bohu teda nezautočili. Si poslechli, zalezli do bytů a my čekáme na příjezd hlídky policie České republiky, aby si převzali od nás otevřený byt. Takže psi se nám podařilo zahnat zpátky do bytů z chodby a my jsme na místě počkali do příjezdu hlídky policie České republiky. Následně jsme jim celou věc předali a my k tomu sepíšeme úřední záznam a věc se dořeší policie. Volala oznamovatelka, že v ulici u železničního mostu se nachází nějaké monitory od počítače, staré, použité, a bojí se, aby je nikdo nehodil do Vltavy, takže jenom celou věc zkontrolovat. Okolí železničního mostu jsme prošli a žádný odpad typu elektronika na místě se nenacházel, negativní pro nás. Při pravidelné kontrole dětského hřiště jsme místo injekčních stříkaček nalezli občanský průkaz. Sepíšeme úřední záznam o nálezu věci a podstoupíme úřadu. Ben na přímo pro 70. Ben 70, ulice Pechlátova 27, prováděli jsme kontrolu dětského hřiště a máme tady nález občanského průkazu. Můžu ti dávat iniciály? So this street no entry for car. It's for only bus or police ambulance car. Okay? Understand me? Yeah. V průběhu dne nám začalo lehce pršet a řidiči začali zmatkovat.
Při kontrole ulice Plzeňská jsme si všimli, že vozidlo vjelo do zákazu vjezdu. Řidiče jsme a vozidlo zastavili. Řidič souhlasil s přestupkem, s uložením pokuty na místě, pokutu zaplatil. Dále jsme si povšimli ležící osoby, muže na lavičce autobusové zastávky. Jako jsme měli podezření, že mu může něco být, rozhodli jsme se ho zkontrolovat. Ještě před naším příchodem jsem už posadil na lavičku, nic mu nebylo, byl v pořádku a pak odešel se schovat před deštěm někam jinam. A my se jdeme podívat, co nás čeká dál. Heben 70, takže ta ulice Strakonická. Pro nás už je to negativní, před naším příjezdem tady byla chvíli dopravní policie, nějaká hlídka. Válo se tady nějaký polystyrén, dopraváci ho odházeli na stranu, takže teď už je to v pořádku. Silnice průjezdná. Provedli jsme kontrolu bezdomovců, žijících v bývalém opuštěném bunkru. A teď jsme dostali hlášení, že na Smíchovském nádraží je nějaká silně podnapilá osoba, takže to jedem zkontrolovat. Dobrý den, žádný ahoj, netykáme si, jo? Tady nejsme v odtykání. Dejchnete mi do dregru? Jo, tak seďte. Odsuňu na stranu. Ještě, stačí. 2,81 promile. Takže orientační dechová zkouška byla provedena dne 14.3.2018. Výsledek dechové zkoušky pozitivní, naměřená hodnota 2,81 promile. A přijatá opatření, zkusíme pána rozchodit, zatím se drží, jak uvidíme. A Eben 132 bude dělat průběžně kontroly, bude chodit okolo, takže ho bude mít pod dohledem. Kdyby se stav změnil, tak bude dál jednat. Volal oznamovatel, že kolem něho pobíhá větší pes, nějaký buldoček a že asi nemá majitele. Tak to jedeme prověřit. Pojď sem. Hele, pojď sem. Brouku, pojď sem. Pojď sem. Hele, pojď na vodítko. Pojď sem. Nevím, kdo se bojí koho víc. Šte trouba. Pojď sem. Čili. Neboj, hodnej pes, hodnej pejsek. Tak jsme to zvládli, viď? Pojď sem, neboj. Nějaký útulek, no. Pro útulku půjde, no. Oni ať si ho majitele vyzvednou, viď? Chili. Už můžete, no. Já se snažím na tom udržet. Psa se nám podařilo odchytit. Jedná se teda o středně velkého černého psa. Má na sobě kožený obojek. My jsme ho připoutali na naše vodítko a já jdu pěšky na služebnu a kolega přijede autem. Rozumím, tak my voláme do toho. Jo, rozumím. 70 konec. Pojď. Po příjezdu na místo jsme se skontaktovali s oznamovatelem. Ten nám ukázal psa. Toho psa se nám po krátkém přemlouvání podařilo odchytit. A teď ho odvedeme, jelikož jsme kousek od služebny na Praze 5. Takže ho odvedeme na služebnu, kde máme kotec. Zkusíme pomocí čtečky zjistit majitele, případně kontaktovat majitele, když se nám to nepovede, tak pes poputuje do útulku pražského do Trojy. Pejska jsme nalezli čip, přes operačního jsme zavolali majitelce, majitelka si pro psa následně po chvilce přijela a všechno mělo šťastný konec a my jdeme na další oznámení. Přijeli jsme na oznámení. Oznamovatel si myslí,
že v zóně placeného stání stojí vozidla, která tady nemají co dělat. Takže pomocí takového přístroje ověříme pomocí RZ, zdali vozidla mají zaplacenou zónu placeného stání. Takže zkontrolovali jsme úsek zóny placeného stání. Dnes mají všichni všech v pořádku. Normálně tohle z toho dělají speciální vozy soukromé společnosti, které mají kamery a všechno se dělá automaticky. My tuto činnost děláme jen občas. Přijeli jsme na další oznámení, že je rozbité dopravní značení a dopravní zrcadlo. Po příjezdu na místo jsme zjistili, že dopravní zrcadlo je vypadlé a válí se na chodníku. Věc jsme si nafotili a předáme ji dál TSK, která se o to postará a celou věc dá do pořádku. Autobusové nádraží na Kunicí, na oznámení se válela injekční stříkačka na silnici. Injekční stříkačku jsme zajistili a uložili bezpečně do boxu. Měli jsme na oznámení, že v ulici Drtinová nějaká žena rozdělává oheň. Po příjezdu na místo jsme zjistili, že oznámení se zakládá na pravdě. Nacházela se zde žena, která měla u sebe doutnající uhýnek už. A žena se dopustila přestupku dvou. Za prvé znečišťování veřejného prostranství a za druhé rozdělávání ohně na místě zakázané. Za přestupek bude řešena na místě pokutou na místě nezaplacenou, tak za složenku. A my jdeme dál. Už jsme s kamerou zavítali na Prahu 1 až 5. V dalším díle vám ukážeme jeden z takzvaných celoměstských útvarů městské policie hlavního města Prahy. Jízdní skupinu. Jízdní hlídka provádí kontroly v lesích, lesoparcích a na cyklostezkách, dohlíží zde na veřejný pořádek, kontroluje volné pobíhání psů a kontroluje správné parkování v přilehlých částech lesů a lesoparků.